Bubonix. Místo něho budete jednat se mnou. Máte to? Okej, tady to máte. Tady. Dobrá práce. S vámi je radost obchodovat. S Bohem. Taky díky. Čau, ahoj. Jak to šlo? Žádný strach. Všechno dobrý. Můžeš to hodit za hlavu. Balíček bude u tebe za 90 dní. Ty jsi tak tipný. Ten balíček tady měl být dneska. Já vím, ale naskytl se to menší problém. Gilu a Terka zdrhl z programu a šéf chce počkat. Dobře, já se o to dneska postarám, projdu, udělám nějaký test, abych zjistil, jestli to je v pohodě, jo? To by šlo. To šéfa potěší. Ty zařiď ten balíček. Neboj, je na cestě. Oh, bože. Do války launcheru se přidává další, který samotné hraní znemožňuje. Společnost 2K Games neohlášeně spustila svou vlastní startovací aplikaci, která přinesla více problémů než užitku. Zatímco někteří hráči mají problém hry jako například definitivní edici Mafie spustit, jiný launcher hlásí, že je ani nevlastní. Steam pro změnu činí krok správným směrem a postupně začíná podporovat dalších 7 měn, včetně české koruny či chorvatské kuny. Otázkou je, zda pro nás bude převod na koruny výhodnější. Češtinu ve hrách začíná podporovat více her. Dalším titulem, který obdrží české titulky, bude nově uvedené pokračování Oddworld Soulstorm. Přesné datum společnost neoznámila. Za to nadcházející pokračování Subnautiky se české lokalizace dočká okamžitě v den vydání. Deathloop se odkládá. Znovu, očekávanou hru od studia Arkane si zahrajeme až v polovině září, a to původně měla hra vyjít minulý rok. Důvodem odkladu je především aktuální pandemická situace, která studiu brání dosáhnout očekávané kvality. Hideo Kojima pravděpodobně mění týmy. Známý vývojář se má setkat s Microsoftem ohledně jeho nové hry. Zatímco je jméno Kojimy spojováno s PlayStationem, Xbox a Microsoft mají opakovaný problém navázat spolupráci s japonskými vývojáři. Pokud by se ale Microsoftu povedlo získat Kojimu, bylo by zřejmě po problém. Pro změnu Sony Band dostávají stopku na druhý díl Days Gone, který ani po převažujícím úspěchu nebude. Vývoj hry byl dle Sony dlouhý a recenze smíšené. Pamatujete na ledničku, která vypadala jako konzole Xbox Series X? Microsoft se tento vtip rozhodl posunout na další úroveň a do vývoje tak zařadil malé ledničky v designu konzole. K dostání budou široké veřejnosti. Tak alespoň tu ledničku mít můžeme, když nemáme ty konzole. Tak ahoj zase v úterý u dalších 90 vteřin. Moment, tohle si musím vzít. Jo. Teď jsem to vyzkoušel na vlastní kůži a všechno funguje, celý systém. Včetně novinkový funkcionality. Hele, já myslím, že vím, kde se stala chyba. Jo. Dostali až moc volnosti, možná začali i něco tušit. Samozřejmě, že to poznají, když je někdo využívá. Souhlasím. Jo. Jo, předávka tam toho proběhla, ale ještě to nemám u sebe, takže... Ne, já se nemůžu vrátit do 90 vteřin, vzpomeň si, jak to... Ne, vzpomeň si, jak dopadla minulá sezóna. Je to moc riskantní, ještě ne. No, Gelu teď běhá někde ve válce a Terka se ho jako tajná agentka snaží... Jakže tě to nezajímá, teď je to úplně fantastické. Oh, nekřič na mě. Ok, víš co, dobře. Prozatím to vyřeší restart, co ty na to? Budou jako nový, o to se sám postarám, do úterka to bude hotové, co ty na to? Takhle to vyřešíme? Dobře, výborně, děkuju. Pardon lidi, tohle je moc práce.